Povím ti takový můj malý tajný lifehack z praxe, který já osobně používám, když pronajímám nějaký byt. A to je to, že lidi milují dárky a milují pozornosti. A přesně z toho důvodu, když mi podepisuju nájemní smlouvu, tak mu donesu merci, řeknu mu, že je pro mě důležité, aby se mu tady dobře bydlelo, což je pravda, není to fráze. A zároveň mu vysvětlím vlastně ty pravidla nebo podmínky, za jakým fungují nějaké moje hodnoty. A když říkám hodnoty, tak myslím to, že je pro mě důležité, aby mi nevolali sousedí, že je otravuje nebo ruší, a aby nájem chodil včas a já se nemusel připomínat. Když splním tyhle dvě podmínky, tak nemám potřebu ho navštěvovat, nechávám ho žít svůj život a vlastně jsme oba dva spokojení. Samozřejmě většinou po 3 měsících přijdu na návštěvu, aby viděl, že ten byt je OK, ale následně ať si dělá, co chce. Proč? Protože získá moji důvěru a není potřeba tam za ním chodit každý měsíc, klepat na dveře, jak to tam vypadá, je to nonsense. Na druhou stranu, další takový lifehack, který dělám, tak je to, že mu zhruba co 3 měsíce, co půl roku zavolám, zeptám se ho, jestli je všechno OK, aby cítil, že na něho myslím a není to, že mi posílá prachy a vlastně ani neexistuju. Díky tomuhle si troufnu říct, že vnímá, že ho respektuju jako člověka. No a protože funguje reciprocita, tak většinou mám pocit, že respektuje potom ten nájemník i mě a nesnaží se mi zničit byt, nesnaží se mě nějak zneužít a vytěžit z toho nájmu co nejvíc, ale ve skutečnosti je rád, že může bydlet a že může mít nějakého relativně rozumného majitele. Těch vychytávek používám mnohem víc, ale to video je dlouhé už teďka samo o sobě, takže pokud tě zajímá, co se jedná, sleduj mě a věřím, že na to udělám brzo další video.